Tak čau. Tak tady je zase Eliška, no. Eliška. Počkejte. Eliška. Jak vidíte. Eliška, to je taková furt jakože sedí u mobilu, nic neví, hází po mně sníh, po bráškovi. Je taková zašmakovaná, jo! To je prostě Eliška. Eliška, šťastné a veselé Eliška. To je zase Terka. Taková valící se hora s bambulkou. To víte. Jakože já jsem tak jakože. Ne, vracíme se zpátky do videa. Byl takový menší zádrhel. Eliška. Tlustá hoříčka. Au! Tak jdeme zase zpátky. Ne. Jo, chvíli pazov. Ale vzali jste brusle, nevzali.